Pan Procházka, chtěli bychom se vás zeptat, jak se cítíte před novou sezónou po JHR? Tak jako proběhly nějaký první tréninky a nebylo to úplně ono, abych se přiznal. Hole, ty zůstávají furt stejný, takže jako na ty jsem zvyklý, ale trochu jsem předělával švih, takže se s tím ještě trošku zžívám. Je tam jako víc pohody v tom švihu, ale prostě není tam ta praxe, no, takže potřebuji víc tréninků a to teď právě ještě plánuju. S trenérem jsme se domluvali, že na nějakých tréninkách před prvním turnajem, který proběhne v Beřovicích, kde bych se chtěl umístit na prvních příčkách nebo na těch vyšších, takže určitě proběhne nějaký trénink v Beřovicích a rád bych určitě ještě strávil pár hodin na drivingu. A jaké máte cíle do této sezóny v roce 2012? No, určitě bojovat o první místo, tentokrát se změnily trošku pravidla soutěže, což mě hraje docela do karet a jako těším se na to, jaký budou výsledky, jak to bude chodit a určitě se poperu o vítězství. My vám tímto děkujeme a přejeme hodně štěstí. Není záč, děkuju, naschle.